Tak já bych si dovolil představit poslední partnerskou firmu tohoto projektu, což je firma OTEK, která se specializuje právě na tu finální úpravu těch našich výpozích povrchů, které my potřebujeme. Obecně ta firma je specializovaná do oblasti vývoje, výroby a prodeje takzvané dneska omílací zařízení. Standardně, když se koukneme na ty stránky, tak to uvádí furt pod pojmem doušící zařízení. A samozřejmě s tím mají i spojený vývoj, výrobu a prodej těch jednotlivých směsí, to znamená těch procesních médií, které používají těch jednotlivých zařízení. Tady vlastně firma byla založena v nějakém roce 96, kdy ji založil pan Helmut Gidenheimer, který je odborným garantem za tuto firmu, je majitelem a samozřejmě je to i kontaktní osoba pro nás. Vidíte ten nárůst po dobu těch několika let do toho minulého roku 2010, kdy teda je to datum 28.2.2011, takže jednoznačně z té praxe je 100% požadavek a nárůst prostě požadavků na vysokou jakost a kvalitu těch povrchů, které jsou požadovány. Ta firma se specializuje do několika základních odvětví, bezesporu tam patří lékařská technika, jak vždy vidíte, pak samozřejmě pro nás je zajímavý ten nástrojovací průmysl v oblasti tady toho projektu Integrity povrchu a další samozřejmě odvětví, které jsou nezbytné pro naše jak potěšení, tak samozřejmě i vlastní bytí. Prvně je tam ta lékařská technika, vidíte významné odběratele a prakticky firmy, se kterými byl částečně dělán určitý vývoj těch jednotlivých zařízení. Jsou to jednoznačně určité implantáty jednotlivých částí lidského těla, kde bezesporu je 100% požadavek na perfektně mít leštěný povrch s minimální hodnotou nějaké drsnosti. Nesmí se tam vyskytovat vady, protože to vede samozřejmě ke snížení životnosti součástky a samozřejmě musí tam být zaručena dostatečná hybnost, maznost a takové další parametry. Další jsou samozřejmě spojovací komponenty v té lékařské oblasti, kdy samozřejmě se nesmí vyskytnout jakýkoliv potřeb na těch jednotlivých částech z hlediska zase bezpečnosti lidského zdraví a té funkčnosti té součástky. Pro nás je nejzajímavější samozřejmě následovský průmysl, to znamená z našeho pohledu výroba a vývoj nástrojů. Vidíte, že partnerskou organizací zase významné odběratelé spoluvývojáři je firma Platy. A samozřejmě, aby měli dokonale monitorovat ten povrch, tak samozřejmě je tam partnerskou firmou z hlediska toho monitoringu firma Alicona. Takže tady tu oblast máme perfektně provázanou. A z hlediska těch nástrojů, tak samozřejmě počet nástrojů monolitních vyměnitelných destiček je relativně dost velké množství, takže ta činnost dneska lidská se snaží většina výrobců buď to lidsky odlehčit, anebo samozřejmě nahradit, takže se vyvinuly i robotická pracoviště pro automatické přípravu zandávání, vyndávání těch nástrojů. Abychom věděli, že když řekneme nástrojovský průmysl, takže se nemusíme bavit pouze o nástroji, jestli najdu myš. Možná ne, všimám. Tak vlastně, když koukneme na jejich stránky, do kterých oblastí všech nám to zasahuje, tak prvotně je to úprava těch funkčních částí nástrojů, to znamená odstranění makročásti, vlastně zvýšení nebo snížení hodnoty drsnosti, zaoblování těch březných hran, jak už tady bylo několikrát ukázáno. Ale samozřejmě ponoříme si i do oblasti forem, zápusek, razníků a tak dále, kde jsou zase zvýšené požadavky třeba na kvalitu nějaké funkční hrany. To znamená, tady na těch obrázcích zase symbolizujeme jednoznačný přínos z těch tzv. Omílacích technologií na kvalitu toho výchozího stavu povrchu, to znamená té naší integrity povrchu, kde můžeme sledovat x různých parametrů, jak uvidíme v dalších přednáškách. Další samozřejmě oblasti je hodinářský a šperkařský průmysl. Jednoznačně tam se jedná o zvýšení té pohledovosti těch jednotlivých komponent. To znamená, většinou se tam jedná o procesy jemného leštění k získání vysoké odrazivosti, leskovosti a tak dále. Samozřejmě jsou to procesy k odstranění různých mikrodefektů, různých vad,
na jednotlivých částech, strojních součástech, takže samozřejmě tyhle zvýšené požadavky z hlediska té kvality toho obrubeného povrchu a jednotlivých vybraných částí je automobilový průmysl a samozřejmě také i letecký průmysl, kde ty normy jsou natolik přísné, že tyhle technologie jsou proto optimální použít. Klíčové přínosy z hlediska toho omílání a z hlediska toho partnerství této firmy v tomto projektu pro nás, jakoby pro z pohledu obrážení a nástrojů, tak samozřejmě prvně bez sporu tam patří úprava řezných rám, to znamená těch funkčních ploch na břitku nástroje, to znamená hodnoty přesného zaoblování v závislosti na použitém substrátu nástroje, tam můžu zařadit odhrotování, vyhlazení povrchu, leštění drážek, v závislosti na použitých médiích v té nádobě toho zařízení. Všechny tyhle procesy jsou procesy vedoucí ke zvýšení nějaké životnosti, trvalosti, řezivosti nástroje a tak dále. Takže tady vidíte jenom standardní čísla zvýšení trvalosti až o 500%, což je prokázáno, ověřeno. Dalším samozřejmě principem těch metod je zvýšení jakosti toho povrchu nástroje, takže tam je například, jak tady byly zmíněné makronečistoty, tak samozřejmě tato technologie přispívá k odstranění těchto makronečistot z povrchu břitu, tím pádem se nám může zlepšit odvod filmu, sníží se koeficient třísky, protože se tam můžou vytvořit různé určité filmy na různé bázi. Pak je to vlastně procesy odhrotování, odjehlování těmi technologiemi v těch jednotlivých různých granulátech, v těch zařízeních. Takže tady zase ten přínos je jednoznačný v jedné operaci. Dokážu odstranit samozřejmě nějaké ty otřepy, samozřejmě automaticky vyhladím ten povrch a vidíte, že při případě nějaké automatizace vyššího řádu dochází vlastně k úspoře až 99% času, což vede k extrémním úsporám celkových nákladů, to znamená, máme tam rychlou návratnost nějaké té investice. Bezesporu potom ten poslední, že tady ty první tři byly tak, procesy tak klasického omílání určitými druhy substrátů na bázi keramiky, křemíku a tak dále. Pak je ten proces leštění, kde se používají zase jiné média, většinou jsou to nějaké obohacené pasty. No a vidíme, že vlastně dochází k leštění povrchu a po naměření nějakých základních hodnot. Výrobce uvádí hodnotu v RA, což tady se dosahuje až hodnoty 0,01, záleží samozřejmě na celkové topografii toho povrchu. Co se týká těch médií pro ty jednotlivé operace, tak samozřejmě jsou dle požadavků, tak jsou různé velikosti, různé tvary a vzhledem k tomu, že mají vlastní vývoj z těch řekněme, procesních médií, tak vlastně ty procesy mají natolik optimalizované, že dokáží, nebo respektive pro jednotlivé operace, jednotlivé činnosti nabízí různé ty substráty a co je hlavní výhodou je, že mají optimalizované tvary, řekněme těch brousících zrn, dle typu a průběhu a potřeb toho zákazníka. Takže tady vidíme základní tvary, trojúhelníkový, kosočtvercový a prostě. A hlavně ty tvary musí být velikostně definované, aby ta opakovatelnost toho procesu byla co nejvyšší. To je v krátkosti, rychlosti představení firmy Optech a já vám děkuji za pozornost.